OK, já tě vítám u dnešního dalšího videa. Dneska jsem herně u dětka, kde si zahráme hru Fruit Blaster. Tento automat má 20 výherních linií. Máme tu Wild symbol, který nám nahrazuje všechny symboly a násobí výhru v línii dvěma. Dále je tu tato hvězdička, která je scatter symbolem a pokud nám padnou alespoň tři, spouští se nám mystery výhra. A nejlepšími symboly jsou sedmičky, melouny, hrozny, švestky, pomeranče, citrony a třešně. OK, já to nebudu dál zdržovat, jako vždy, mám tady připravený litr, točit začneme na 20 koruně, možná časem navýšíme, uvidíme podle toho, jak nám to bude nebo nebude padat, každopádně jdeme rovnou na to. Hezky. Pěkné. Máme tady krásnou trefu se švestkama, plus se nám tady pak ještě hodí tento Fruit Blaster, další Wild. A tady ještě další, OK, tak tohle bude hodně dobrý hit. Krása, ty kráso. Hvězdičku, pojď někde. Škoda, každopádně vůbec nevadí, vyhráli jsme 940 korun. Wow. Poslední videa, nechápu úplně moje štěstí, nevím, co se poslední dobou děje, ale absolutně se nestěžu. My pokračujeme dál, teďka jsem ještě trošku snížil zvuk, protože se mi zdálo, že to u té výhry docela řvalo. Takže jsem to upravil, teď už by to mělo být OK. Nicméně, měli jsme tam krásnou trefu, nevím, kolikátej to byl spin, třetí, druhý, paráda, tyjo. Moc pěkné. Tak uvidíme, jak to bude padat dál. Doufám, že stejně, nebo líp. Hezky. Další švestky, že zatím padají asi úplně nejvíc. Oh, škoda, že tady nebyla ještě jedna hvězdička navíc. Už bychom měli nějakou tu mystery výhru. Každopádně tuhle hru mi poradil někdo z vás v komentářích. Rozhodl jsem se, že ji natočím. Takže zatím si nemůžu stěžovat. Padá to fakt pěkně. Tak třešně. Pozor, máme tady mystery. Wow. Krása. Tak pojď na to. Vybereme třeba tenhle. Dvě kilča, tenhle a tenhle. Nic. 400, krása, 20x. Pojď ještě něco. Já, tak co je tenhle ten automat? To je šílený. Kč vin. Jsme 1180 Kč v plusu. Paráda. Kámo, díky moc. Ty, co jsi mi to poradil. Super hra. Pokud byste i vy chtěli, abych nějakou hru natočil, určitě napište do komentáře. Neslibuju, že ji natočím, ale budu se snažit aspoň většinu z nich natočit a tak tohle je paráda. Dalších 80 korun. Nicméně, jak už jsem říkal, tak jsem v herně u dětka, kde je taková akce, při které vy vložíte 1000 korun s kódem dědek 1000, protočíte 2000, dostanete 200 zpátky. Já tyhle bonusy rád využívám na točení videí, jelikož se vám alespoň něco vrátí, když už teda prohrajete. Samozřejmě i když vyhrajete, máte tam takovou tu pojistku, že to nebude zas taková tragédie. Fruit Blaster je zatím úplně šílený, padá nám to tady fakt pěkně. Teďka tady nám padne tento Wild, který nám asi hezky propojí. No pak nám tady padnou ty hrozny, už se na to těším. Skipnu to, pojď. Wow. Nemám slov, padá to fakt mega pěkně. Krása. 400 korun.
2360 korun. Myslím, že je čas na to navýšit na 30 korun. Doufám, že to nebylo špatné rozhodnutí. Tak pojď, klidně nám tady hoď další mystery. Další pěkný trefy. Tenhle ten horní řádek. Ty kráso. Tohle kdyby nám padlo, to bylo takových kolik. 100x minimálně. Pěkné. Tak dál bohužel nic. No pozor na to, za těch 30 korun už to tolik nedává. No. Spíš vůbec. No tak pojď něco, ale. Kvůli tomu, aby nás to takhle sjíždilo, jsem to nenavýšil. no. Bída. Haló? Jako chápu to, že nemůžete pořád jenom vyhrávat, to plně respektuju, ale tohle už se mi přestává líbit. Jako pod litru určitě nepůjdu, to nehrozí. No tak tohle je ta realita, no. Tohle je realita gamblu. Těch prvních 5 minut bylo krásných, každopádně takhle to dopadá z většině případů. Tak pojď. Sam nepropojí, že jo, s ničím. No propojí? Jo, propojí, ok. To jsem se ani nevšiml popravdě. Tak dál nic. 120 korun 4x, ok, no. A nevím, jestli je teda tohle ten hit, na který jsem čekal těch, nevím kolik deadspinů. Teď jsem tam přičetli ty 2 kila, takže sjedeme to na ten litr. Zkusíme ještě pár toček, třeba něco přiletí. A 90 korun. 1400. Takže dáme, dámy a panové, 4 poslední točky za 100. Doufám, že něco přiletí. Držte palce. Dejte like, přidej odběr, pokud se ti tohle video zatím líbí, moc mi tím pomůžeš. A my jdem na to. První spin, nic. Druhý. Nic. Pojď poslední spin, prosím nějaký mystery nebo pěkný hit. Tady s Wildem, let's go. A nic. Škoda, nevadí, každopádně končíme na svých. Je to trošku škoda, že nás to za těch 30 korun tak sjelo. Byli jsme kolik, nějakých 1500 plusů dokonce, myslím, nejsem si jistý, ale na takových 2300 jsme určitě byli. Takže škoda, každopádně nedá se nic dělat, já jsem spokojený. Pokud se ti tohle video líbilo, budu moc rád, pokud tady zanecháš like, dáš odběr na můj kanál. Já se na tebe budu těšit u dalšího videa, zatím se měj a čau.